autobus zabarikádovali, vyčistí si ten vstup, kterým se do autobusu poté dostanou a nyní vidíte, jak už do toho autobusu vstupují. Teď, když vidím ten kouřící autobus, tak mě napadá taková ta písnička Hoří nám letadlo, šalalalala. Tentokrát je to tady autobus. Ono je to autobus. Kdo chcete vidět víc, přijďte se podívat z této části od pódia. Policisté speciální pořádkové jednotky, jak říká kolega, si vytvořili vstupy, násilným způsobem vstupy do autobusu, kde teď momentálně pacifikují neukázněné fanoušky fotbalového celku. Nebudeme říkat jakého, protože to nevíme. Ke vstupu k tomu, aby i eliminovali nějaký odpor těch fanoušků, použili takzvaná péčka. Kolega nám řekne, o co jde? A teďka už vidíte, jak policisté vyvádějí fanoušky, kteří se dopustili protiprávního jednání. A jak tady Tomáš zmínil, péčko je prostředek, který používáme pro odpoutání pozornosti. Je to technický prostředek, který nám umožňuje snáz zvládnout situaci a je to jeden z vnucovacích prostředků, který nám zákon umožňuje. V současné době vidíte, jak je situace už pod kontrolou. Policisté neukázněné fanoušky vyvedli ven z dopravního prostředku. V současné době provádějí identifikaci, prohlídku, jestli je to ozbrojení, a poté budou provádět další úkony, tak jak to mají nacvičeno z výcviku, který pravidelně absolvují. A jak vidíte, zadní části autobusu došlo k zahoření toho dopravního prostředku. Je to věc, která se může běžně stát. Fanoušci používají různé pyrotechnické prostředky, které jsou opravdu nebezpečné, a proto se tak poctivě dbá na to, aby při těchto utkáních nebo jiných shromážděních se pyrotechnika nepoužívala. Tak fanoušky máme slovené, takzvaně, jak říkáme naší policejní hantýrkou. Co se s nimi bude dít teď? V současné době mají policisté situaci pod kontrolou, fanoušky, jak říká Tomáš, jsme slovili. V současné době je odvádíme do eskortního vozidla, slangově zvaného Komora, kam si je převezme eskortní skupina a potom s nimi pojede na místo, kde se bude provádět další právní úkony. To znamená, musí se to jejich protiprávní jednání zdokumentovat, řádně potom prošetřit. Podstatnou informací je, že pokud v reálu dochází k takovýmto zákrokům, při kterých ty fanoušky zadržíme a následně skončí na policejní služebně pro různé druhy protiprávního jednání, tak většinou ti fanoušci samotné fotbalové utkání nestihnou. I tak se pořád najdou tací, kteří když jedou na fotbal, tak se dopustí takového jednání a riskují, že opravdu utkání nestihnou, možná ho potom můžou shlédnout ze záznamu.